Čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme hru, která se jmenuje Sea of Thieves. Je to nová hra na Xbox, právě probíhá, myslím, do 29. ledna probíhá closed beta, uzavřená beta. Já už jsem byl asi ve třech alfách, ale nehrál jsem to, protože se z toho nesmělo natáčet. A z téhle bety se konečně smí natáčet videa, takže jsem si řekl, natočíme si společně video, můj first feeling téhle hry. Pokud nevíte, co to je za hru, jsou to vlastně lodní bitvy, ale jste pirát. Jseš prostě člověk na té velké lodi a musíš, nevím, kradeš tam poklady a takové věci. Já sám ani nevím, o čem to přesně je, takže jakoby jdem se na to podívat, ale graficky to je nádherný, vypadá to skvěle, je to exkluzivita pro Xbox One a Windows 10, takže jakoby, jestli máte Xbox, anebo Windows, nebo komp s Windows 10, tak si tohle můžete taky zahrát. Takže já nebudu zdržovat, vybereme si tady první, jak to chceme hrát, můžeme si vybrat na velké lodi s plnou posádkou, na střední lodi, ale ne s plnou posádkou, anebo sami v malinké lodičce. My si vybereme na začátek to první, protože je to prej to nejlepší a jsou tam nejlepší prostě zápasy a takové věci. Akorát nevím, jak budu komunikovat s lidma nic, protože tahle hra je hodně o spolupráci, ale uvidíme, jdem se tam připojit, jsem tady, jsem v menu. Co teď? Jo, sailing, tak. Starting matchmaking. Let's go, jsem hodně zvědavý na tu hru. No, konečně jsme na lodi. Vůbec se nevím, jak se to bude hrát, ale co to je? Vote to cancel, to nechci, že? Tohle je naše lodička, kámo, ta hra je mega pěkná, jako. Škoda, že nejde v 60 FPSkách, protože já jsem si nastavil webku na 60 FPSek. Počkej, je tady nějaký nastavení nebo něco? Mám nějak zbraň? Jo, takhle mám zbraň, takhle sekám. Kámo, ta voda vypadá úžasně, ale. Já fakt jakoby vůbec nevím, jak se tohle hraje, prostě. Podle mě jedem na nějaký ostrov. Tak cože? Jak si tam vlezu? Kámo, já chci být taky odpálený. Strašně moc chci být odpálený. To je skvělý. Já si vlezu nahoru, já chci vidět, co tam je. Kámo. Tam jdem, yes. Přesně tam chci. Kámo, tak ta voda je skvělá, ale. Jako sorry, ale ta voda vypadá fakt skvěle. No nic, já vlezu zase dolů. Kámo, já se chci taky nechat odpálit. Hovno. Odpalte mě někdo. Kluci. Prosím odpal... Ale už mě někdo odpaluje. Odpal mě. Nejdal. To se ti úplně nepovedlo, kámo. Dobrý. Kam pomalu plavu k ostrovu. Týpek mě odpálil. Vůbec nevím, co se tady jako má dělat na tom ostrovu. Vůbec nevím. Jestli tady jsou nějaký enemáci nebo něco. Netuším. Ta hra nemá žádný had, takže jakoby nevidím nic. Jestli mám nějaký životy nebo nemám. Co je tamhle to? Co to je? To je ryba. Ta hudba. To je temný. Hele, tady je s náma týpek, náš. Hovno. Hovno. Ne. Kámo. Jak tady jsou žraloci? Hele, jsme někde na ostrově, vůbec nevím, co se tady má dělat. Jako, já nevím, o co v té hře jde hlavně vůbec. Žádný tutoriál tam není, já jsem nečekoval nějak moc videí. Tady máme kanon, se můžu nechat odpalit asi tamhle. Začíná noc, což se mi třeba vůbec nelíbí. On šel někam nahoru. Jdu za ním. Já nevím, jako, co se tam nachází, nebo od toho jde ta hudba, že jo? Já to strašně chci zjistit, ale jako by tam jsou žraloci a já se pak nemám kam dostat. Čekej, mám se kam dostat nebo ne? Já to hrozně chci zjistit, co to je. Já tam jdu. To je strašně temný. Jo, to je return. Tím se vracím do lodě. Kámo, tam je kostlivec. Dostal ránu. A je dead.
Jak to umím? Jak nakonec tu hru docela dávám? Cože? Jdem nahoru. Je teda zase tma, jak říkám, já jakoukoliv hru hraju, tak je prostě tma jak pán. Ty vole, já jsem se lek. Kámo, já jsem se tak posral. Proč jsem takovej posera ve všem? Já jsem nic neudělal, že jo, ale něco se prostě stalo. Kámo, nahoře určitě bude poklad. Zabral jsem jednoho kostlivce, nahoře určitě něco bude. Jestli ne, tak pak jumpnu hrozně dolů. Fuj, ten zvuk tady, ten... Kámo. Co to bylo za zvuk? Slyšel jsi to? To bylo teda slušně creepy. Co to je? Tady je kraken. Hovno. Dostanu se ještě vejš? Já tam chci. Jakoby já jsem fakt les nahoru úplně zbytečně? To mi chcete říct? Já nechci umřít. Ale já chci zpátky na loď. Moje loď je prostě gone. Úplně. Kde ta ženská? Tam zkusím skočit k ní. Kámo. Respekt. Jsem dead. Hovno. Takže já jsem pán moří. Kámo. Tak jsme zpátky na lodi. Jakoby nic jsem prostě nenašel. Takže vůbec nevím, jakoby, co tady máme teď dělat. Týpek je určitě jeden nahoře. Jo, my jsme čtyři vlastně, dobrý. Co je tady dole? Můžu použít lantern? Použít mapu? My jsme tamhle. Mě zajímalo, jak je tady velký svět. Máme tady slušný vlny, kluci. Kámo, tak tohle vypadá skvěle. To je super. Já on se nechává odpálit tamhle. Kámo, nevím, jestli jsem tě odpálil, odpálil jsem tě hrozně daleko. Podle mě týpek mi teď vůbec neděkuje. A tamhle bude fight. Už střílí. Hm? Tady bude fight. Já se trefím, já jsem pan. Kámo, to je skvělý. Já jsem se netrefil, že? Cannot load? No prdele. Kámo, my jsme se teleportovali? Jo, tady je! Fuck off! Já jsem se vážně netrefil? Hovno. Zase ne. Kámo. Ne. Takhle. O, trefil jsem se. Já jsem se fakt netrefil. Mega, mega. No jdou po nás, ale. Podle mě jdou po nás. Co je? Odkaď? Jo, tamhle! Cože? Jak jsem dostal? Ale úplně strašně. Je tady žebřík? Shit, tamhle. Ne, žena Luci! Ne! Ne! Já jsem dostal, až jsem odlít. Tak pojď! Yes! Ne, hovno. Kámo, fakt jako mít lidi, s kterýma tohle hrát, jako prostě kámoše, tak je to strašná sranda, jako. Úplně hrozně, jako. Je to fakt dobrý. Je to fakt dobrý. Co to je za zvuky? Co se děje? Co se děje? Co se děje, kámo?
dělat? Co se právě stalo? Kama nás prostě sundal Kraken. Třeba na Féra nás prostě úplně vyp Kraken, mám pocit. Ta hra je skvělá, ale vůbec nevím, jako co se děje, furt tomu jako nerozumím. Asi si ji dneska dám na streamu, ale... Já se teda s váma takhle asi rozloučím pro tohle video ze Sea of Thieves. Musím říct, že mě to... Jo, mě se nenatáčí foťák. Nevím, jak dlouho se netočil foťák, ale doufám, že jste to zvládli. A je to strašně dobrý. Fakt mě to baví tahle hra. Dneska si to dám asi na streamu. Takže hned jak tohle video vyjde, tak stream poběží live, takže doražte na stream. Tak jo, já se s váma loučím pro tohle video a uvidíme se, co dělám, uvidíme se zítra, protože zítra možná vás čeká další unboxing, možná, prostě v následujících pár dnech budete mít unboxing, pa pa pa. Kámo, tak to je mega. Čau.